Už po deváté v Ústí dostanou příležitost mladí hudební talenti a umělci. V restauraci U Vlka proběhne další akce ze seriálu Ústí Beats. Na pódiu tentokrát vystoupí 3 kapely a 2 písničkáři. Přes 30 let hrající legenda ústecké rockové scény Stará škola uvede své nové album 1983. Představí se také ústecko-frýdecká formace Div I Dead, jejíž album Born to Sleep bylo nominováno na objev roku ve výročních cenách vinila. Do klubů se po odmlce vrací také obnovené folk-roko-panko-akustiko duo s hosty, zpěvačkou a perkusistou Friedrich a Friedrich. Ústecký písničkář Šťástka představí svou folk-popovou tvorbu a z pravidelných německých hostí, které k akcím Kolegia Bohemika neodmyslitelně patří, bude uveden drážďanský instrumentalista Alf Schmiedr. To vše restaurace U Vlka zažije už 13. března od 19 hodin. Všichni příznivci dobré muziky jsou srdečně zváni. Obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum chystá další večer uměleckých chuťovek Eňo Ňuňo. Proběhne v pátek 13. února od 19 hodin v ústecké restauraci U Vlka. Tématem večera bude tentokrát intimita. Že se můžete těšit na spoustu zajímavých hostů, asi není potřeba dodávat. Přijede například divadelní, filmový i televizní herec Jiří Černý a charismatičtí hudebníci Dobra Slámová a Adam Vostárek. O zábavu tedy bude postaráno, tak si to určitě nenechte ujít. Večery Eňo Ňuňo jsou velmi oblíbené a doslova vyhlášené v celém Ústí. Také na Litoměřicku vrcholí období masopustních veselic. V Litoměřicích si na Mírovém náměstí užívali hodování a program připravený městskými kulturními zařízeními už ve středu a reportáž z této události nebude chybět v našem vysílání. O nadcházejícím víkendu ale můžete vyrazit za masopustní zábavou hned na 4 místa v regionu. Třebenický masopust nabídne kromě tradičního občerstvení v sobotu od 14 hodin třeba legraci s klaunem Kristiánem, dračí dechovku či zpěváky a tanečníky. Maškary se budou ve stejnou dobu potulovat také obcí Libochovany, kde nebudou chybět ani pravé vesnické vepřové hody. A bez těch se neobejde rovněž masopust ve Štětí, který začne v sobotu už v 11 hodin. Průvod masek půjde do centra města ze Stračí a kulturní program proběhne od 2 hodin na Novém náměstí. Vůbec největší masopust Ústní akce na severu Čech ovšem začne v sobotu už v 10 hodin v Úštěku. Každoročně dorazí na úštěcký masopust tisíce lidí. Celý den bude v duchu masopustního reje, takže můžeme se těšit na soud s prasetem, jeho odsouzení. Bude tam prokurátor ho zažaluje pro obžerství. Můžeme se těšit na celodenní program, na velký výběr masopustních stánků, zabíjačky, všechno, co s tím souvisí, ale hlavně na přijat prasete z úřadu. Ten bude kolem 10., 14. a 16. hodiny. To je taková poměrně velká zajímavá věc. Prase speciálně vyšlechtěné na Úštěku v naší výzkumné stanici přiletí přímo z úřadu. Je celé vypasené, vyžrané a vypadnou z nich zajímavé věci pro návštěvníky. Pak se můžou těšit na již zmíněný soud s prasetem, můžou se těšit na průvody, na velké vlastně průvody masek, všechno to ve staročeském duchu, může tam od medvěda přes koně, po vlastně tu klasickou jako masopustní taškařici. Jsou připraveny i programy, máme tam pouliční kapely, pohřební bratrstvo, máme tam další pouliční kapelu Máňa Trio, obří flašinet pana Bondry z Prahy, pak tam bude i další flašinet a samozřejmě pohádky pro děti v kulturním domě. Ale hlavně se připravte, že je to opravdu velmi rozverné a že ta masopustní chasa se snaží zatahovat i návštěvníky, takže každý, kdo tomu podlehne, tak se může stát součástí a moc na každého těšíme. S nespoutanou zábavou a hlavně velikostí akce počítá i doprava. České dráhy posílí v sobotu na trati Litoměřice Česká Lípa své vlakové soupravy. Proto ten i první průvod vychází v 10 hodin, protože tuším, že vlaky přijíždějí kolem 9:30, takže i s tím se počítá, protože samozřejmě si to, kdo si chce dát s masopustní chasou trošičku kořálky, slovičky, my tam pak chodím po těch domech a zástupy jsou nevyčerpatelné v Úštěku, takže může přijet vlakem a nemusí se bát nějaké kontroly alkoholu jako testru.
V minulosti probíhalo masopustní období od Tří králů do Popeleční středy, kterou začíná postní období před Velikonocemi. Maškarní zábava byla vyvrcholením masopustu, který byl pro naše předky oficiálním svátkem hodování, během kterého bylo třeba se dosyta najíst. Pak následovala dlouhý 40-denní půst. Masopust skončil v noci před Popeleční středou, kdy ponocní zatroubil na roh a rychtář vyzval všechny k rozchodu. Druhý den na Popeleční středu se naposledy konzumovaly masné rohlíky s kávou nebo mlékem. Dopoledne ještě byla povolena kořálka. Oběd však byl už přísně postní. Většinou se jedla čočka s vajíčkem, sýr, chléb, vařená krupice nebo pečené brambory. Pokud tedy ctíte prastaré tradice, potom byste se měli v těchto dnech postit a připravovat se na největší křesťanské svátky Velikonoce. A je přišel průvod masek. Děti milují zvířátka a s tím počítají také členové základní organizace Českého svazu chovatelů z Žitenic při své další výstavě v Litoměřicích. Zkušení vystavovatelé představí své chlouby zvířecí říše v tělocvičně tělovýchovné jednoty Sokol u Jiráskových sadů od čtvrtka do soboty, každý den od 9 do 17 hodin. Tentokrát opravdu především pro děti. V těchto prostorách se koná výstava zvířectva poprvé. Vloni jsme dělali výstavu zimní v Žitenicích, ale my jsme víceméně se rozhodli tu výstavu směřovat sem do Litoměřic ve vztahu ke školám, školkám. Dětem ukazujeme expozici králíků, drůbeže, holubů, okrasné vodní drůbeže, kožešinová zvířata, morčata, zpěvní kanáři, kočky, akvaristy. Tady jsou, mají svou expozici. Je tady zabezpečená přednáška myslivců, dále tady mají svoji expozici včelaři. A bude tady ještě i veterinární poradna pátek, sobota. Chystáme tady nějaké zajímavosti pro návštěvníky, je připravena aukce králíků na sobotu od 10 hodin, dále bude po dobu výstavy k vidění drůbeží fotbal a králíčí hop. Lovosické kulturní středisko Lovoš má za sebou další velmi úspěšnou cestopisnou přednášku. Tentokrát si příznivci pohodlného cestování mohli vychutnat plavbu Indickým oceánem. Na návštěvu dosud nepříliš známých ostrovů zájemce vzal cestovatel a průvodce Karel Starý, který do Lovosic přicestoval až z Moravy. Dneska je to vynikající. Je to Karel Starý, průvodce, přijel z Moravy a měli jsme štěstí. Na Moravě náledí, sníh, vánice, takže volal, že to vzdává. Já jsem ho přinutil, aby přijel, že budeme čekat 2 hodiny a přijel včas. U nás to potom ušlo, jak překročil hranici Česká republika, výborné. No a dneska má tady, jak vidíte, já si to připravím, jsem teď přišel, jsem udejchanej, čili je tu jedna, která Mauritius, Seychely, Réunion a Madagaskar. Takže mají se na co těšit lidé a případně se taky podívat. Doporučuji, teď to asi je špatný, soukromně, je to lacnější o 2/3. No a potom, jak jsem říkal už jednou, tak je tu za týden, ale ve středu výjimečně, 18.2. a to je Lenka Procházková, spisovatelka, Kuba. Možná tu bude jiný pohled na Kubu, než teda třeba známe. Myslím, že tady kolega Slava Krop tam byl, takže může taky porovnat a těšíme se na tu přednášku. No a pak by to byl doktor medicíny Martin Vedral a bude mít tady Ugandu a Tanzánii a tam jsem to chtěl zaměřit na přírodní parky, což určitě bude výborná přednáška, navíc má skvělý snímky. Je nejen teda doktor medicíny, ale výborný fotograf a průvodce. No a pak přijde známá Saša Rivolová, já to radši doplním, všichni říkají, že je to manželka pana Rivoli, ale samozřejmě bývalá, protože už umřel. No a bude tady mít Indonésii, takže můžete se na to těšit. A jsem rád, že nám lidi chodí a že těch 30-40 lidí je tu stabilně. Jestli dovolíte, když jdu v Praze na přednášku, opravdu v planetáriu máte 20 lidí. Já tam stále pro 400, jo. Čili nějak tak nějak se nám pořád daří lépe než té Praze. Pokud nechcete, aby vám některá z cestopisných přednášek unikla, sledujte lovosický kalendář akcí. Najdete ho na www.meulovo.cz. Pozvánky na cestopisné přednášky se pravidelně objevují také na našem webu litoměřicko24.cz. Putování po ostrově Ledovém. To je název výstavy, kterou si až do 6. března můžete prohlédnout v městské knihovně Ervína Špindlera v Roudnici nad Labem.
Na své si přijdou zejména milovníci dálek a fotografií. Výstava totiž dokumentuje cestu Stanislava Daniše po Islandu. Snímky z objektivu uznávaného světoběžníka se vám určitě budou líbit. Vynikají skvělou atmosférou a precizním zpracováním. Výstava je k vidění kdykoliv v otevírací době knihovny. Stezka Skřídka Portáše začíná v Velhotce a končí v Žalhosticích, nebo obráceně. Záleží na tom, z jakého směru putujete. Protože je trasa primárně určená rodinám s dětmi, je možné ji kdykoliv ukončit a pokračovat v ní následující den. Naučná stezka obsahuje informační panely, obsahuje mobiliář v podobě laviček, odpadkových košů, posezení, obsahuje také takzvané interaktivní nebo zážitkové prvky, které jsou na jednotlivých zastaveních různé, jsou tematicky stavené tak, aby pasovaly do toho prostředí, aby případně navazovaly na jiné realizace v tom území. Počítáme, že samozřejmě málo kdo asi projde, protože to je zaměřeno především na rodiny s dětmi, tak nepředpokládáme, že by ušli celý 30-kilometrový úsek v jednom dni. Ta stezka umožňuje kdykoliv na té stezce ukončit tu svoji účast, tu svoji zábavu a pokračovat potom další den z jiného místa na trase té stezky. Turisté můžou samozřejmě využít ubytovací kapacity, které jsou v tom území již v provozu, ať jsou to penziony nebo ubytovací zařízení nižší kategorie, jako ubytovny nebo pionýrský tábor. Sdružení obcí Mikroregion Porta Bohemica doufá, že turisté nový projekt přivítají. Tím spíš, že si sputování stezkou mohou odnést velmi pěkné dárky. Ta stezka je zážitková. Cestovatelé na předem určených místech v tom regionu si budou moci vyzvednout informační letáček, který je tou stezkou provede. Budou si moci vyzvednout hrací kartu a na té hrací kartě jsou jednotlivá políčka k jednotlivým zastavením. Na těch místech těch zastavení budou hledat symboly, které přenesou na tu hrací kartu. Z těch symbolů získají tajenku, kterou prostě při odezdání té hrací karty s vyplněnou tajenkou získají památku v podobě pohledu, případně jako je pamětního žetonku. Stezka Skřídka Portáše byla financována z rozpočtu zúčastněných obcí a podpořena místní akční skupinou České Středohoří. Slavnostně otevřena bude letos na jaře. Litoměřický hrad znovu otevřel své sklepy. V sobotu 7. února mohli lidé ochutnat hned několik opravdu kvalitních vín. K mání byla například produkce vinařství Bíza, vinařství na Soutoku nebo sklepa na Bařině. Degustaci, která probíhala přímo v hradu a v hradní restauraci, provázela výborná nálada. Pokud jste si ji nechali ujít, pak vězte, že hned v pátek 13. února máte další možnost. Tentokrát budete mít od 18 hodin šanci ochutnat produkci vinařství z Krášek, které se nachází na jihozápadním úpatí Pálavských vrchů. Česko-německá mateřská školka svaté Zdislavy v Litoměřicích upozorňuje, že zápis dětí pro nový školní rok 2015-2016 proběhne v budově školky v ulici Kosmonautů 2022 20. března od 15 do 18 hodin. Rodiče, respektive zákonné zástupce vedení školy prosí, aby si přinesli svůj doklad totožnosti a rodný list dítěte. Přítomnost dítěte u zápisu není povinná, ale je velmi vítána. Školka přijímá děti již od 2 let věku. Do doby zápisu je možno si místo ve školce rezervovat elektronicky na adrese skolka.zdislava@centrum.cz. Pevnina v nedohlednu. Jsme ztraceni. Očista ztraceni. Počkat, co to? Kdo to? Anděl, to je anděl. To je anděl. Ne tenhle, tamhle to je anděl. Dobří andělé křídla nepotřebují. Přidejte se k dobrým andělům a pomozte tak rodinám, kterým do života vstoupila rakovina nebo jiná vážná nemoc. Vaše příspěvky odevzdáme do posledního haléře.